Alšovy pohádky upravila Jana Semelková. Vydalo nakladatelství J.A.S. O věrném koníkovi. Na jedné salaši vysoko v horách pásl starý Bača s mladým ovčákem ovce. Často spolu zhlíželi do údolí na drobná stavení, silnice jako nitky, rybníky jako zrcátka. Hleděli i daleko k obzoru, kde se černé strmé hory tyčily. Na jejich vrcholcích se bělal stále sníh a modral led. V horách pramenily bystřiny, stékaly po úbočích klesům a odtud do údolí už kvapily jako silné potoky. Večer sedávali u ohně a pozorovali, jak hory pomalu růžový v červáncích. Bača vyprávěl o krajinách dalekých a divukrásných, kde slunce zapadá za stříbrné vrchy do růžových zahrad, kde dodaleka září skleněný zámek se zlatou střechou, kde se na perlových pastvinách pasou stáda černých a bílých koní. Mladý ovčák naslouchal a zatoužil bájná místa navštívit, odejít ze začouzené salaše a z chudých pastvin kolem. Jednoho dne z rána odešel Bača do vesnice pro zásoby. Mladý ovčák se měl starat o ovečky sám. Odpoledne se mračilo na bouřku, tak je sehnal do ohrady, aby se v slotě nezatoulali. Zatopil v salaši a hřál si nad ohništěm prokřehlé ruce. V tom se otevřely dveře, v nich stál muž v černém plášti a prosil ovčáka o trochu mléka. Mladík mu mléko dal a ještě nabídl, ať na noc v salaši zůstane, když venku zlá bouře řádí. Muž v černém se zasmál a na oplátku ovčáka vyzval, aby s ním do stříbrného zámku jel, že potřebuje dobrého hlídače ke stádu koní. Jakmile mladý ovčák slyšel o stříbrném zámku, hned souhlasil. Svěřil ovce psu Rafajovi a vydal se s tajemným mužem do jeho zámku. Venku se blýskalo, hřmělo, z nebe se lily proudy vody. Černý pán nabídl mladíkovi, že ho pod pláštěm před deštěm skryje. Jak přes něj cíp pláště pán přehodil, zatočila se mu hlava a už letěli nad vesničkami, městy, skalami, až ke krásnému zámku na černé skále doletěli. Pán odvedl ovčáka do dlouhé konírny, kde stáli vraníci uvázaní za zlaté ohlávky. Prošli kolem nich na samotný konec, tam ležel ubohý bílý koníček, nohy měl řemeny svázané, celý byl od krve. Na hřadě nad ním seděl zlý pták ohnivák a očima po konírně zle blýskal. Tady se černý pán zastavil. Tohoto koně budeš denně pískem krmit, ven vodit a železným sochorem otloukat. Neboj se, on nezhyne, jen skrotnout musí. Co jsem ho lapil, poslouchat nechce. Dobře si ho hleď, než se z cest vrátím zpátky. Pak odepěl ptáka ohníváka z řetízku, odvázal vraníkům ohlávky a vyšel s nimi z konírny. Ovčákovi bylo bílého koníka líto, rozvázal mu pouta na nohou, hladil ho po horkém krku a chlácholil ho. Proč bych tě byl, chudáčku malý, však tu dlouho nebudeš. Nebudu, hochu milý, prosím, doveď mě k modré studánce, potřebuji se napít. Ovčák se podivil, že koník mluví lidskou řečí, přesto ho vyvedl z konírny ven,
Sedl na něho a pomalu klusali po stráních, přes horské hřbety přeletěli jako obláček, až dojeli k růžovým zahradám, kde se uprostřed zrcadlila modrá studánka a u ní seděla líbezná princezna Berona. Česala si zlaté vlasy a v hladině se zhlížela. Jakmile však ovčáka s koníkem spatřila, hned odběhla do paláce. Koník přiběhl ke studánce, napil se živé vody a stal se z něho krásný kůň s růžovou tlamou a zlatou hřívou. Milý hochu, za to, že jsi mi pomohl, také ti pomohu. Pojď, pojedeme spolu k Bílému králi do služby. Ovčák ale Bělouše prosil, aby si nejdříve mohl prohlédnout skvostný zámek, růžové zahrady a perlové louky. Koník svolil. Zamířili zahradami ke skleněnému zámku, kde v okně stála krásná princezna Berona. Pěkně je přivítala a dovnitř zvala. Provedla je zámkem, veškeré divy jim ukázala a štědře je pohostila. Až do večera se zdrželi. Jakmile zahrady zrůžověly od červánků, koník zařechtal, vesele zadupal a naléhavě zvolal. Pojedeme, už je čas. Mladý ovčák by raději zůstal v přítomnosti spanilé Berony, ale sama princezna potvrdila, že to možné není, že on se musí k lidem vrátit. Když vyšli na nádvoří, prosil mladík, aby mu princezna na památku věnovala svůj zlatý hřeben, kterým si česala vlasy u modré studánky. Koník nechtěl, aby mladíkovi hřeben dala, že se jim všem zle povede, ale princezna ho neposlechla a hbitě ho z vlasů vytáhla. Z rozpuštěných zlatých kadeří se okamžitě rozlinula taková záře, jako by byl jasný den. Podala svůj dar ovčákovi. Tady máš hřeben na památku. Každý den s ním koníkovi hřívu česej a na mne přitom vzpomínej. Ovčák schoval dárek za košili, vyskočil do sedla a jel k Bílému králi sloužit. Bílý král byl velice starý, rád ho přijal do služby. Jenže ostatní sloužící záviděli mladému ovčákovi jeho bílého koně. Když ještě viděli, že večer co večer pročesává Běloušovu hřívu zlatým hřebenem, běželi žalovat. Jakmile král spatřil zlatý hřeben, nařídil. To je zlatý hřeben princezny Berony, co zlaté vlasy má. Přiveď mi ji za nevěstu. Jak ji nepřivedeš, o hlavu kratší budeš. Smutný ovčák běžel žalovat ke svému koníkovi. Ten ho těšil, že se bát nemusí, že ho k princezně doveze. Večer, jak se setmělo, letěli jako bílý obláček až ke skleněnému zámku v růžových zahradách. Zastavili pod okny a koník zařičel a vesele zadupal. Princezna už spala, ale Rámus ji probudil. Vyhlédla ven, aby se dozvěděla, co se děje. Jak se naklonila z okna, ovčák ji v pase popadl a už letěli zpátky k Bílému králi. Starý král si chtěl hned vzít zlatovlasou princeznu za ženu. Berona však zesmutnila. Prohlásila, že se nevdá dřív, dokud jí pták ohnívák k svatbě nezaspívá. Bílý král si tedy zavolal ovčáka. Ovčáku, děkuji ti, že jsi krásnou princeznu pro mne získal. Berona však touží po ptáku ohníváku. Jdi a přines jí ho. Jak ohníváka nepřineseš, o hlavu kratší budeš. Smutný ovčák běžel za svým koníkem, aby mu vše vypověděl. Koník ho těšil, že se bát nemusí, že mu zase pomůže. Varoval ho, že se musí mít před černým pánem na pozoru. K večeru vsedl ovčák do sedla a letěli jako bílý obláček
až k stříbrnému zámku v černých skalách. Zastavili pod okny. Jdi dovnitř, chlapče, neboj se ničeho. Černý pán není doma. Vezmi jednu ohlávku, co v konírně visí, uvaž na ní oko a chyť do něho ohniváka. Rukou na něj nesahej, jakmile na něho rukou sáhneš, zakřičí, vraníky přivolá a bude s námi zle. Běžel ovčák do konírny, chytil do oka ze zlaté ohlávky ptáka ohniváka a pospíchal ven. Vskočil do sedla a domů letěli. Ale přece jen se o ohniváka bál, pro jistotu ho ještě rukou chtěl přidržet. Jak se jeho prsty dotkly peří, ohnivák zakřičel. Hned se za nimi hnalo stádo vraníků. První z nich v sedle nesl černého pána. Jen počkej, ovčáku, však ty se vrátíš a se zlou se potážeš, ty i tvůj bělouš. Dojeli šťastně do bílého zámku. Král měl radost, že přinesli ohniváka, ale Berona byla pořád smutná. Prohlásila, že k svatbě svolení dřív nedá, dokud jí vraník s běloušem k obřadu nepovezou. Bílý král si nechal znovu zavolat ovčáka. Opět chválil, jak dobře to s ptákem ohnivákem zařídil a hned další příkaz vyslovil. Princezna Berona chce vraníka. Bez vraníka se odmítá vdát. Jak koně nepřivedeš, o hlavu kratší budeš. Ovčák zesmutněl, hlavu sklonil a běžel k svému koníkovi. Bědoval a bělouš ho utěšoval. Pomůžu ti, ale musíš mě poslechnout. Neuposlechneš-li a neuděláš-li všechno tak, jak nařídím, bude s námi doopravdy zle. Na večer opět vyrazili, jako bílý obláček nad krajinou letěli. Doletěli k růžovým zahradám pod černými horami. Tam zastavili. Bílý koník vesele zadupal a zvonivě zařechtal. Hned se přihnalo stádo bělošů a radostně se s kamarádem vítali. Koník jim vykládal, že musí s ovčákem chytit vraníka, bělouši souhlasili, že jim pomohou. Běželi pospolu k pastvinám vraníků. Koník poručil ovčákovi, aby vzal zlatou ohlávku, lehl si na zem a čekal, až se k němu některý z černých koní zatoulá. Jak bude blízko, přehod mu zlatou ohlávku přes hlavu, ale nesedej na něho, jinak budeš nešťastný. Ovčák číhal, jak mu koník poradil. Když vraník přišel, přehodil mu ohlávku a vlekl ho k bílému stádu. Vraník se vzpínal, nechtěl se pohnout. Mladík zapomněl na koníkovu radu a skočil černému koni na hřbet. Vraník okamžitě zařičel a chtěl se s ním vrátit k černému stádu. Naštěstí byl bělouš blízko, přiběhl s bílým stádem, strhli vraníka s sebou a odletěli, jen tak, že je černé stádo nedohnalo. Černý pán za nimi zavolal. Jen počkej, ovčáku, však ty se vrátíš, a se zlou se potážeš, ty i tvůj bělouš. Dojeli k růžovým zahradám, kde se s nimi bělošové rozloučili. Koník s ovčákem a vraníkem pak pospíchali ke svému králi. Bílý král se radoval. Berona byla smutná ještě víc než dříve. Hladila vraníka po hřívě,
a prohlásila, že se neprovdá dřív, dokud nebude mít prsten, který kdysi upustila do modré studánky. Bílý král nechal opět zavolat ovčáka. Dobře si zvedl, ovčáku, za vraníka ti děkuji. Berona však chce prsten, který do modré studánky upustila. Dones jí ho. Pokud ho nedoneseš, o hlavu kratší budeš. Smutný ovčák zase za koníkem pospíchal a o pomoc ho žádal. Koník přislíbil, že prsten přinesou. Však dobře víme, kde modrou studánku najdeme, zařechtal vesele. Na nic nečekali a hned se vypravili úkol splnit. Jako bílý obláček letěli až k modré studánce vprostřed růžových zahrad. U studánky se ovčák vysvlékl, potopil se do vody a prstýnek ze dna sebral. Když vylezl z vody, byl krásný jako princ a vlasy měl zlaté jako princezna Berona. Oblékl se, prstýnek v kapse schoval a k bílému králi pospíchali. Princezna Berona byla šťastná, že má zpátky svůj prstýnek. Tentokrát byl smutný starý král. Když viděl, jak se z ovčáka stal zlatovlasý princ, zavolal ho k sobě a hned se ho na všechno vyptal. Chtěl se také krásným stát, mládí nazpět přivolat, proto se rozhodl, že se v modré studánce vykoupe. Nechal si osedlat vraníka a vyrazili. Letěli nebem jako mračno, jenže vraník nemířil k růžovým zahradám, letěl rovnou k stříbrnému zámku, před jehož branou čekal černý pán. I pěkně vítám, králi, tak to ty jsi mi koně ukradl, chtěl bys vládu nade mnou převzít, ale netěš se, já se jen tak nedám. Od té doby o bílém králi nikdo nikde neslyšel. Princezna Berona si vzala krásného ovčáka za muže, usídlili se ve skleněném zámku se zlatou střechou, co v růžových zahradách stojí. Ale dřív než z bílého zámku odjeli, přiběhl za ovčákem Bělouš a prosil. Milý hochu, tvou službu jsem ti bohatě oplatil, teď mi ty ještě jednou pomoz. Nosil jsem lidské břímě, nemohu se vrátit do bílého stáda, s nimi po loukách perlových pobíhat a s nimi se veselit. Nezbývá, než abys mi hlavu stěl, tím mne vysvobodil. Ovčák plakal, ale když bílý koník jinak nedal a sám mu krk nastavoval, ťau. Do nebes vylétla bílá holubička, Bělouš byl svobodný.